Tak, teď to musím stopnout, dámy a pánové. Jednak je tahle hra šíleně nahlas a jednak vás musím samozřejmě přivítat při hraní hry Pána prstenu a Návratu krále. A možná si teď říkáte jako Návrat krále a ono to začíná helmovým šlopem. Jo, tahle PC verze této hry prostě se odehrává tak nějak v obou dílech, teda tím myslím Pán prstenu a Dvě věže a Návrat krále. V menu nemáme příliš mnoho věcí, co bychom si mohli změnit. Já bych si ale velmi rád upravil audio, protože ta hra je šíleně nahlas a málem mi to rvalo uši. Co je zajímavé u této hry, a možná pokud jste ji nikdy nehráli, tak to samozřejmě nevíte. Co je určitě zajímavé, tak tahle hra má něco do sebe už jen díky tomu, že si tady zahrajete za spoustu postav. V podstatě úplně za všechny členy společenstva, kteří přežili do části tohoto příběhu. A právě začínáme hrou za Gandalfa v Helmově žlebu. Já jsem už dřív mluvil o tom, jestli byste chtěli videa z her Pána prstenů a je možné, že se vám prostě tenhle let's play líbit nebude a třeba nebude pokračovat. A proto je to takový, řekl bych, pilotní díl a uvidíme, jak vás to bude bavit. Tak je otázka, tady do této hry je totiž hromada zakomponovaných normálně filmových ukázek z běžného filmu, který můžete najít buď někde na internetu, nebo se samozřejmě můžete koupit. A tím pádem já budu muset tady asi častokrát něco vystřihávat, protože například když hru spustíte, tak vás čeká nepřeskočitelná v uvozovkách cutscéna, teda čeká vás to, že se podíváte na události vedoucí k bitvě u Helmova žlebu. Každopádně se pustíme do hry a furt je to strašně nahlas, ježišmarja. No, teď už je to aspoň snesitelné. Každopádně tahle ta hra se hraje pomocí myši a zároveň pomocí klávesnice. Normálně pobíháte po bojišti a plus tady máte možnost si nějakým způsobem postavu potom vylepšovat, ale hlavně jde o to, že musíte se svojí postavou používat jednak tento útok a jednak ten jakoby silnější. A postupně procházíte spoustu lokací, začínáme právě tady v Helmově žlebu a myslím, že pak ještě tady máme jednu nebo dvě události, které se odehrály v druhém díle, ale jinak už se pak hra odehrává až teda v příběhu Návratu krále. Musíme se teďka probojovat... Musíme se probojovat k žebříku. Samozřejmě, jak vidíte, máme tady několik druhů útoků. Respektive útoku. Několik druhů jakoby nepřátel nebo řešení toho, jak je porazit. Že máte tady klasické skurdhaje a pak tu máte tyto, kteří mají prostě ten štít. A když mají štít, tak vám můžou blokovat vaše rány, nebo dokonce možná musí. Hru jsem poměrně dlouho nehrál, takže si to přesně nepamatuju. Vidíte, že už jsem i přišel o dost životu díky své neopatrnosti. A hlavně budu muset vzpomínat na spoustu dalších schopností, které tu jsou. Pamatuju si, že Gandalf může využít i nějakou schopnost, která vlastně vypadá stejně jako když ve filmu se bránil vlastně proti... Ježíš, jak se jmenoval? Balrogovi? A co mám jako dělat? Počkej. Shift, jo, vlastně. Takhle, já jsem přemýšlel, jak se to dělá. Shiftem můžeme i střílet kouzla. Jestli... Vidíte, že to nějak rychle zvládám, je to proto, že postava je evidentně asi už vylepšená. Já jsem tuhle hru musel bohužel stáhnout. Jako já už jsem o tom mluvil i někdy dřív, já bych si prostě častokrát hry velmi rád jako zakoupil, ale oni prostě zakoupit nejdou. Já bych si velmi rád tu hru klidně koupil na Steamu a mohl si ji tam zahrát nebo někde jinde. Jenomže když žádná taková možnost není, tak je to těžko, no. Tak, já bych rád použil tu akci a teď myslím, že budeme sestřelovat, budeme sestřelovat tady skřety z mostu, ale hlavně budeme sestřelovat, kromě skřetu z mostu, tenhle vozíček, na kterém jsou výbušniny. Zřejmě chtěli odpálit ještě něco, co ve filmu nebylo. A Aragorn tady krásně utíká do stěny, myslím, že takhle příliš nepomůžeš synu Aratornův. Tak. Já jsem záměrně zvolil jenom tento úvod, protože tahle ta úvodní mise je opravdu krátká a k uvedení do hry úplně stačí, abyste pochopili,
o co se jedná. Jedná se v podstatě o to, co jste dnes viděli. A vidíte, právě tady přichází filmová ukázka, kterou vy zřejmě neuvidíte. Tak, vidíte, že jsme vlastně po dokončení úrovně, dostaneme bodíky podle toho, jak se nám dařilo, kolik, jakých jsme dali zabití. Čím lepší to zabití bylo, tím více nám dá zkušenosti, abychom si mohli vylepšovat našeho Gandalfa. Aha, tak co byla ta třicítka, teda já jsem myslel, že ta postava je vylepšená. Nevím, tak to bych kecal, nebudu zas si hrát úplně na chytrého. Dostali jsme rating good, moc jsem se nesnažil, tak to taky ovlivnilo. A teď vidíte, že můžete využívat tyhle ty věci na nákup, ať už u jednotlivých postav, anebo u všeobecně jako celkově postav. Nebo tak nějak to tu je, kažte, takže. Tady si můžeme za své schopnosti vybrat několik dalších věcí, ale musíte být samozřejmě vyšší a vyšší level, abyste to mohli koupit. Třeba Light of Valar je tady úplně jedno z posledních věcí. A tady někde musí být i to, že Gandalf bude schopný se uzamknout do takové kuličky, kterou jste viděli, jak říkám, u bitvě s Balrogem. No tady máte Fog of War. Tak, využijeme Strength of the Stone, což nám permanentně zvyšuje životy, což se nám určitě bude hodit. A jdeme do hlavního menu. A uložíme si samozřejmě hru. A nevím, jestli nás teď ještě budou čekat ukázky, ale já bych vám rád jenom na závěr ukázal, jak tady funguje menu. Tak, a teď jsme právě u toho, co jsem vám chtěl ukázat. A to je takové docela hezké menu, které se mi líbí, podle kterého vlastně si vybíráte úrovně, do kterých můžete dál. Vidíte, že příště se můžeme podívat na Paths of the Death, což je část, která už se odehrává teda ve třetím díle. Tady máme The Road to Isengard, což je vlastně část, kterou dokonce ve filmu ani neuvidíte. To je část, kdy, nebo ona je teda, myslím si, že je hodně upravená oproti originálu, ale je to prostě část, při které jde Gandalf do Helmova žlebu požádat Enty o pomoc, protože Entové vlastně, pokud si to všechno dobře pamatuju, tak v knize vlastně jsou to spíše oni, kteří zachrání Helmův žleb, protože Eomerovo vojsko už v Helmovu žlebu je na začátku bitvy, jestli si to dobře pamatuju, tady opravdu si nejsem u lóru Pána prstenů tak jistý, protože opravdu jsem to četl hodně dávno a kecal bych, kdybych řekl, že to vím jistě. Pak tu máme Escape from Osgiliath, což je také část, kterou najdete ve druhém díle. A pak už bychom se měli vlastně podívat, nebo ty další části už jsou pak i čistě se třetího dílu. Jo, možná tohle ještě s Faramirem, tak to možná ještě ne. Minas Tirith, jo, tak tyhle věci už jsou samozřejmě z toho. A ještě zajímavá věc, tady tyhle hvězdičky jsou vlastně ukázky, na které se můžete podívat. No, tady máte film concept art, Hobbits on Gaming a tak dále. Prostě máte tady spoustu videí, které jsou navíc. Tahle ta hra mě se mi proto v dětství hrozně líbila, protože nabízela navíc hromadu věcí, které jste si mohli prohlédnout. Problém je v tom, že jsou všechny copyrightové, že vám je prostě nebudu moci nikdy ukázat v tomhle na YouTube, protože prostě tenhle kanál by buď dostal strike velmi brzo, to, že by byly třeba některá videa nespeněžené, by mě zas až tak netrápilo, ale prostě jít naproti tomu, dostat strike se mi vážně nechce, takže v tom případě raději oželím tady pár zajímavých videí pro vás, než abych musel tenhle kanál rušit kvůli nějakým copyrightovaným videům. Každopádně příště bychom se podívali asi na tyto dvě věci, tedy The Road to Isengard a Escape from Osgiliath, a aby to mělo nějakou štábní kulturu, takže dokončili bychom teda věci ze dvojky a pak už bychom pokračovali nějak dál, to by se uvidělo. Záleží, jestli vás tenhle let's play bude bavit, jestli o něj máte zájem, já vím, jsme Harry Potter channel primárně, ale prostě myslím si, že Pán prstenů hry by tady klidně mohly být. Lore prostě nemám v plánu, ale proč nepřidat Pána prstenů v herní podobě, když znám a hraju hry, které jsou prostě fajn. Rád bych přidal časem i strategii Pána prstenů, bitvu o Středozem, ať už jedničku nebo dvojku, oba dva díly mám celkem rád, já teda radši jedničku, i když věřím, že dvojka bude víceméně populárnější, protože přece jenom je více promakaná. Každopádně doufám, že se vám teda tenhle díl Pána prstenů líbil. Pokud ano a měli byste zájem o tuhletu hru, tak tady dejte like a opravdu pokud nemáte o tuhletu hru zájem, dejte dislike.
Já jsem prostě zvědavý na ten poměr. Tady si myslím, že je to nejlepší ukazatel. No, uvidíme podle reakcí pod tímto videem, podle komentářů. Já doufám, že se nakonec dobereme k nějaké vzájemné shodě a buď tady tyhle videa budou nebo nebudou. To se uvidí. Já se s vámi zatím loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.